Ještě 2 minuty, ještě 2 minuty. Ještě 2 minuty, ještě 2 minuty, ještě 2 minuty, minut. A stále 2 minuty, stále 2 minuty. Stále 2 minuty. Už by má být 1. Ještě 1 minuta, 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 2 baby se mě otočí do kolečka. Ještě 1 minuta, ještě 1 minuta, ještě 1 minuta, ještě. Ještě 1 minuta. Ještě 1 minuta, ještě 1 minuta, ještě 1 minuta, ještě 1 minuta, minuta. Ještě 1 minuta, stále 1 minuta, stále 1 minuta. Stále 1 minuta, stále 1 minuta, ještě stále 1 minuta, stále 1 minuta. A pre zmenu 0 minút, už je to autobus, jej. Happy. Ne. Toto to je, nie, toto. Toto je to kaky. To neidentifikovateľné. Alebo toto? Ja myslím, že to je toto. No však. Toto. Alebo toto. Toto. Ne, toto. Ne. Alebo toto. Alebo toto. Bude to víno, kaky, alebo žele, alebo džem. Ale skôr myslím, že to je toto. Neviem, kde si. Prečo nevidím? Ne, ja myslím, že to je toto. Ne, toto. Ne, toto. Toto. Alebo zase toto druhé toto. Ale vieš, že myslím, že toto. Nie, toto. Nie, toto. Ne. Toto. S tou cedulkou na vrchu, toto. Ok, už ma to nebaví. Ne, proste, toto. Toto. Ne, nechápeš, že toto? Toto. Ne, toto. Chápeš toto gulaté? A ja. En, co děláš? Co děláš? Farstar? OK, no. Asi tě nemá... Farstarovi asi šíbe trošku. Here we go.